Ahoj, vítám vás u dalšího dílu našeho Single Player Let's Play ze hry Minecraft a jsem tady dole, v dole na Branch Mineu a měl bych být teďkom už bych tam měl být, jo, jsem tady, dobrý, já jsem před malou chvilinkou těžil, už to je nějaká má třetí várka, ale říkal jsem si, že bych vám to měl přeci jenom ukázat konečně, co jsem vytěžil. Na tomto světě jsem sice moc nenahrával, už asi týden, nebo mám takové tušení, že už to bude asi něco přes týden. Jako nevím, jestli mám dobré okno YouTube, tak momentík, já soknu, ano, jo, mám dobrý. No a vůbec si nejsem jistý, ale měl bych... Jo, už by to mělo být celkem dost dlouho, jo, tady to občas já zavírám ze spodu omylem teda. Vždycky tak divně skočím a zavřu si to. Tak, dobrý, je to tam. Teďkom co uděláme? Uděláme něco moc krásného, jinak mám silk touch, takže jsem tady těžil suroviny. Diamantů mám mnohem více. Diamanty jsem těžil, já jsem vlastně těžil všechno v orečkách, jo. Ale přeci jo, je to hrozně moc. Teďkom bych si tady chtěl nějakou truhlu. Jo, já tady třeba dám ten redstone, protože tady akorát přikážíš redstone. No, já ho tam tady a zbytek naházím tady. Vezmu si 3 diamanty ještě, když už jsem tady. 3 diamantíky. Nebo jenom 2. Počkat, co mi chybí? No já mám vlastně všechno, mě chybí jenom ty diamanty. Nebo počkat, jo, sekirku mám. No, sekirka. Jo, já si udělám sekirku. Sekirek není nikdy dost a vzhledem k tomu, kolik toho ještě budeme dělat se sekirkama, se sekirky vždycky hodí, že jo. Tak, udělám si, ale tripwirey potřebuji, to je jasný. Jinak už teď mám truhly nachystané na věci do endu, už se chystám na tu mob trapku, ale nemám na to vůbec chuť. Z toho důvodu, že už jsem toto. Jinak železa mám hrozně moc, kdybyste mi třeba nevěřili, že jsem to opravdu natěžil, tak já jsem tu těžil hrozně dlouho. Já jsem normálně jednou vyšel tam tím směrem a furt jsem šel, těžil jsem a neuvědomil jsem si, že nemám range mapky. Naštěstí moje ducha přítomnost jsem si furt pamatoval, jakým to směrem. Já tady ani ty souřenice jak moc nevím, ale vím, že je to prostě okolo nuly. Nevím přesně, jako vím, že kdybych šel k nule a víc k tomu, tak jako tu přírodu už nějak se naučím učím poznat. Jinak tady mám už hrozně moc železa, je to neuvěřitelně moc a to si ještě chci teď postavit Iron Golem farmu. Tak, tady vyházím ty nepodstatné věci, které beru jako skoro všechno. No, toto si vezmu. Lapisy se mi hodí, ty mám rád, ty mám hodně rád, tady mám v orečkách celkem hodně. To je celkem hodně, mám tady emeraldíky, no vlastně skoro všechno, co jde. Našel jsem 5 emeraldů, protože tady jsou nějaké vysoké hory, jak jsem tam kopal. Celkem halda to byla, protože nikdy jinde jsem nenašel, ale to bylo tím směrem podle mě. No a teďkom už se dáme do toho těžení. Tak já jako první, no, zkontroluji si Fortune 3, OK. Tak já si jako první musím udělat 30. level s tím. Dnešní díl bude spíš takový pohodovi, možná ještě něco s domem udělám, no vlastně asi určitě, to mám dost hodně v plánu. Tak, už to tady hezky těžím. A bude to takový pohodový dílek, klidný, kde se už pomalinku budeme chystat na bydlení. Tak, krásně, věnčatujeme si sekirku. A málem bych zapomněl, to se mi stává celkem často. Krásná sekirka, moc krásná sekirka, jo. To se dá, jsem za to rád. Tak, dáme si ji tady, krásné. A můžu jít těžit dál, že jo. To okno mě úplně dostává, je úplně nádherné, tak teďkom si můžu vyspat. Sorry, you can only sleep at night. OK. Tak, teďkom to tady všechno potěžíme. Mám rád takové to těženíčko. Do téhle si to určitě nebudu dávat. Já to tu vždycky tak vyplním, já jsem jakože redstoneu tady už těžil poměrně hodně. Jenom mě to napadlo až teďkom před kamerou. Jako, já teď hraju celkem pravidelně, ale neměl jsem vůbec chuť odsud točit. Protože teďko mám těch sérií děsně moc, mě to navalilo úplně hromadně. Teďko mám na brigádu, jakože už takovou pracovní brigádu, jako já dělám střední školu. Doufám, že ji budu ještě dělat hodně dlouho. Nebo jako zase tak moc dlouho ne, akorát ty 2 roky, které mi zbývají, nebo rok a půl respektive. No ale našel jsem si takovou brigádu, teda doufám, že to ještě klapne. Byl jsem tam teprve na zkoušce a
Všechno je to ve hvězdách, pokud nenajdou někoho lepšího, tak se na mě vykašlou, protože já jsem vlastně udělal řidičák a říkal jsem si, že bych dal všechno za to, kde měl brigádu, kde budu potřebovat řidičák. A stalo se tak. Nebo vám říkat přesně kde, ale nestydím se za to, nestydím se za to. A jsem rád. A teďkom něco k Minecraftu, no tak z tohoto světa jako těž... Klidně bych ho co točil, ale mám changecraft a tak a teďkom se chystám na multi skyblock, jenom nemám vhodného parťáka ještě tak. Teďkom dáme, no pak dáme ještě nejcennější věci, teďkom dáme ty lapisy, to miluju totálně. A jak si naházíme, no já to dám za starik, a jak se mi to celkem líbí. Ty už bohužel tak nesvítí. Tak, nějak to tu hezky rozvedu a jdeme na to. Bum bum, jak to z toho padá, to je úplně šílené. Bohužel už se to tak dává do sebe. Jo, už máme dva staky. Paráda, z toho budou tak 4 staky podle mě. Doufám teda. Mně se jakože ten lapis lazuli blok hodně líbí, ale bohužel v některých těch čobecích nejsou moc hezké, protože mám víc těch čobeků. Jako vlastně s jedním hraju Jokbox a s defaultem hraju všechno ostatní, ale asi to zase změním na náš starý dobrý Faithful. Tak, 12 emeraldíků, to je krásné, i když mě je to téměř k ničemu, tak 12 emeraldíků je krásné. A konečně mám hodně diamantů, takže i diamantíky se mi budou hodit. Hodně teda hodit. Teďkom bych chtěl v několika těch posledních dílech, už bych chtěl konečně se zabydlet v džungli a tady už mít jenom takové, řekněme, letní sídlo. Takže z 38 diamantů, 38 nebo 36, myslím, že tam bylo 38, ale nejsem si jistý. 38, jo, asi jo, 38. A z 38, chtěl bych aspoň dvojnásobek, no. 38, no jo, řekněme, jo, toto je slušný, toto je hodně slušný. Tak, já většinou branchminu u filmu, a je to hodně v pohodě. Tak, pece bych měl mít celkem naplno, to jsem teď nedávno doplňoval všechno. Jo, dobrý. To tu vezme, to taky třeba vezme, máme 25. level téměř, což je krásné a už máme skoro 18 taků železa. To je neuvěřitelné, to je neuvěřitelné. Tak. Jo, jinak i uhlí mám samozřejmě, ale uhlí jsem jakože nějak moc zaměrně netěžil, to jako tak samo naskákalo ty čísla. No, já myslím, že tady už nic moc nemám. Já si vezmu jeden speed potion, bohužel je to jenom na tu minutku, ale i tak dobrý. Tady si dám svůj soktač, protože je hrozně moc ceny. Tady tak to jsou tak... Ne, zakrešte, jo. Dobrý. Mám nějaké věci na sobě, nemám na sobě věci, takže já bych si nejraději udělal i nějaký armor, protože přece jenom víme, jaké to je. Teďko mám, ne, na peaceful nechci hrát, teďkom nestavím, a když nestavím, tak nechci hrát na peaceful. A teďkom si vyrobíme gaťky, boty, přilbu a chestplate. Tak, krásný. Všechno to navlečeme v nové zbroji, krása. Železo nemusíme šetřit, mám ho opravdu hodně, na hodně dlouho. Neměl jsem tady žádný jiný armor, že neměl, paráda. Tak ještě tu ty trohle projdem. No, nic zajímavého, nic, já mám všechno asi tam. Tuším, že mám asi všechno tam, vezmu si tady ještě trochu ledu, protože bych vám ještě něco chtěl ukázat, jen já nevím, jestli už jsme to nedělali na videu, ale tuším, že ne, tuším, že jsem to jednou dělal, jak jsem přišel domů poměrně šťastný. Byl jsem v pohodě, ale já tak rád třeba, když přijurám ráno domů, tak si rád něco zahraju. A Minecraft je fajn hra. Tak, tady to jenom tak trošku načnutím ledem, abych věděl, kde být. A tak to vždycky poleduju a pak můžu takto lítat krásně. A vlastně tady to vede k našemu end portálu. Já vám ukážu, jak jsem to přesně udělal. Už jsem se s tím naučil. To je totiž děleno 8, já jsem to vždycky dělal děleno 7. Tak naštěstí už jsem na to přišel a tady je náš portál do endu. No, teda portál k end portálu. Tak, a jsme tady k... Tady, paráda. Tak, tady jsou krásní silverfishkové nočustý potvoro malá. Tak, krásně to tu ještě osvíčkujem. I když se tu stejně spawnuje úplně stejně skoro, ale to je v celku fuk. My jsme neprošli vlastně ten end
Já jsem tady myslím, že chodil sám. Rád bych tu našel tu knihovnu, protože to by mi vyřešilo celkem dost problémů. Já jsem totiž si chtěl udělat taky své enchanty všude možně a taky to budu potřebovat dělat u té Enderman farmy. Trapky na Endermany. Tak, jinak Jeb dneska oznámil, to je 25. i když, já nevím, jestli to bylo přesně dneska, no tak oznámil, že Minecraft 1.5 bude do týdne až do 14 dnů, to se ještě přesně neví, a bude to cool, konečně nějaká změna, na to se já upřímně hodně těším, a já nerad hraju na snapshotech, protože je to trošku složitější, no rozhodně je to složitější, není to úplně jak moc složité, ale zase můžou tam být různé bugy a tak. Wow, jsem chytrý. Ne, tak nejsem. A, takže vyskáčeme nahoru. Nevím, kde to tu mám vůbec hledat. Tady nejspíš nebude ani žádná místnost, že jo? A tak jo. Aha, tak tady jsem opravdu nechtěl jít. Tak to tu nějak zakryju. A tam nejspíš už ani nepůjdu. Tak, krása. Vypadá to tu překrásně a tak je ten náš krásný end portál, do kterého samozřejmě nepůjde. A teď se mi to nějak kouše divně. Kouše se, no dobrý. Tak vlezeme tady, vejdeme zase dovnitř a půjdeme dál. Já tu tenhle dám potom, dáme si rychlost a teď se to nějak nepříjemně začalo kousat, dobrý. Tak a můžeme krásně běžet, paráda. Jak to běží rychleji, asi takto. Tak, projdeme peklem, krásně po našich trapdoorech. To je úplně rychle zůstá. Krása. To je úplně husté. Kdo to vymyslel? Za to by si něco zasloužil. Ej, bohužel nemůžu dát torčky, protože by mi to tu dostalo, ale jinak je to v pohodě. Hnusné. Takový bug. Snad jdu na... Jo, jdu na dobrou stranu. OK. Tak, zapadneme. Jak bych slyšel gáz. Da. Gáse, nebo já nevím, jak se to vyslovuje, každý tomu říká jinak, budeme tomu říkat duch. Tak, downloading train. Jsem zvědavý, jak dlouho budeme čekat. No, tak dlouho jsem asi ještě ani nečekal. Něco je s tím Minecraftem teďkom, něco je, jinak Jeb tam říkal, co tam všechno bude, nebo aspoň tak trochu naznačoval, tak bude úplně změna v texture pecích. Nevím, jak to bude teďkom fungovat vůbec, ale bude tam změna, tak uvidíme. Já to asi stopnu, to se nějak seklo. No, tak jsem to zapl a objevil jsem se tady. Takže můžeme jít od znova, že jo. No, takže Minecraft čeká velké změny celkem. Bude to dost dobré, ale už to bude takový... No, prostě Minecraft, jak ho neznáme, už se úplně změní. Což jednak kazí to kouzlo, ale zase je to v něčem dobré, že ten Minecraft... On přeci jenom, kdyby zůstal tak, jak ho vydali plnou hru, nebo celou hru, 1.0.0, tak by už to nehrálo tolik lidí, jako to hraje třeba teďkom, že jo? V čemž mají pravdu, takže... Jako, rozumí tomu. A člověk, který si chce zahrát 1.0.0, tak si to může klidně stáhnout. Ještě tady nemáme ani žádné oplocení, nic tady není, ale ten vnitřek bych mohl začít dělat... Já mám tady Optifine, jo, tady jsem měl ten portál, takže se mi to tady trošku zničilo všechno. Já mám tady nějaké listy, aby si to hnedka rád. Ouk. Jo, jinak udělal jsem si tady takovou tu čepičku, nebo já nevím, jak tomu mám říkat, ale udělal jsem si na tom takovou tu, jak jsem vám to sliboval. No, tam nahoře to je, padlo na to několik staků. vypadá to rozhodně dost zajímavě, mě se to celkem i líbí. A jako z takovéhoto pohledu, no je to hezké. Takže za to jsem rád, že to mám. Celkem to i vynáší, můžeme se tam jít hnedka podívat. Toto je stejně jenom takový kontrolovací díl a řeknu vám, co bych rád udělal do příštího dílu. Vypadá to rozhodně krásně. Já zkusím ty střížky ještě zvětšit, nebo jako, aby to aspoň trošku vypadalo, jako že to tu zapadá. I když, já myslím, že i jo. Tak, takový ukazovací díl. Asi tak. Tak, co plánuju na příští díl? Chtěl jsem to teda udělat asi v tomto díle, ale nebudu už tím nikoho nějak moc zatěžovat. Chtěl jsem už začít kopat ten vnitřek, teda znovu kopat.
Upřímně, to, co už člověk udělal, tak se mu to nechce dělat znovu. Já třeba ten strom, kdybych to měl stavit, tak bych ho už asi znovu nestavil, protože už vím, že jsem ho jednou měl, že už tu byl a už by se mi prostě znovu nechtěl dělat, protože je to takové zbytečné, že jo. Tyjo, nám padla lopata, to jsem se ani nevšiml. Zajímavé. Nebo spíš jsem si to neuvědomil, to se stává hodně často. Tak, tady máme dokonce i nějaké věci, které se nedespawnuly, tak to je krásné. A není to tu zrovna moc, jako občas jezdí celkem slušně, ale občas moc ne. Já vlastně o to musím mít 24 bloku, jo. A o toto rozhodně nejsem 24, ale i tak by tam měla být nějaká efektivita. A ona jakože je celkem. Tady máme jako, no jo, je tu hodně věcí. Jedny dveře. Jo, lítají tu pořád. No krásný. Krásný. Rostomilé zvuky. Rostomilé zvuky. Tak, padá to tu úplně hodně. Já tady k tomu mám jakože víc, no tak dobře, tak tady jenom. Byl jsem tu i chvilku AFK, no vlastně hodně dlouho AFK. A padá to tu, takže krása. Jsem rád, funguje to tak jak má. Sice jsem na tom strávil hodně času, ale to se nic neděje. To je prostě Minecraft. A hlavně, že to funguje tak jak má, já už to nechci pořád opakovat, tak raději půjdu. A už nechci, aby mi jist kočilo do inventáře. Jo, dobrý, ujel jsem tomu. Tak. Teďkom se tady musíme vyspat, aby jsme tady měli spawn point a k sobě domů už moc nebudu chodit. Nebo vlastně tak ještě posledních 5 dílů tam asi budu chodit tedy. Ale pak už bych se chtěl na dobro tady odstěhovat, protože přeci jenom tu džungli jsem tady těžil tak dlouho a já bych to tu jen tak nechal, že jo. Tak, i když tu džungli už bych nechtěl ani o kus linek vytěžovat, úplně se mi to tu už takto líbí. Tady bych si chtěl udělat různé ty farmičky a tak, ale pokusím se to dělat... Aha, knockback. Pokusím se to dělat v tom stylu krásném a tak, no jak jsme si řekli. Tak, teďkom si nebudu dávat žádnou obtížnost, je to zbytečný, protože já teďkom už pomalu se dám nastavení. Ten portál, za něho jsem taky rád, že je to takto blízko. Plot si taky plánuju udělat, jenom nevím jaký bude, stejný ho taky nechci dělat, protože přizvím, co dělá člověk stejně, jak to už je hnusná. Tak, tady je můj vnitřek, jo, tady jsem jednou udělal portál, tak vypadá to tu takto, ty návrhy tady pořád jsou, jenom já bych to chtěl změnit, třeba co pět bych chtěl udělat sloupy, tady bude moje ložnice, možná je udělám trošku jinak, i když to nevím. Ale toto budu všechno předkopávat offscreen. Je to zbytečné, abyste se na to viděli, dívali, protože jste to už viděli a když něco člověk vidí, tak už se mu na to nechce podle mě dívat, protože je to, dá se říct, to samé, že jo. Ale pokusím se vám z toho dávat nějaké live zprávy, nebo live zprávy, prostě nějaké zprávy. Teďkom se musíme vyspat. Ahoj. Game mode 1. Sakryš! A to je dobrý. Jsem zvyklý. Tak, tady je Bilbo a Frodo. Čus Bilbo. Čus Frodo. Teda Frodo už pozdravil, Bilbo nepozdravil. Tak, tady máme celkem hodně věcí. Jo, jo, přesně to jsem potřeboval. To jsem rád, že tu ještě máme. Plno vlny tu máme, plno... Oh, tu je ledu. Jestli to tady hnedka naházím ty všechny věci, které už se nepotřebují. Vezmu si lopatku. Teda, pokud nějakou budu mít. Když o tom silně pochybuju, ale nebudu, co? Mám tady dvě židlíska, takže si udělám lopatu, s lopatou jde všechno líp, že jo? Takže takto, takto. Uděláme si lopatu a teďkom je, myslím, že pravý čas na ukončení tohoto dílu, protože toto opravdu mělo by nějaké jenom takové představení a já to tu zkusím offscreen nějak udělat. Ten kobes teďkom vypadá hnusně, toho jsem si vědom, ale já si stáhnu Optifine a bude to zase vypadat hrozně krásně a ještě si stáhnu nejspíš Faithful do příštího dílu, ale to uvidím, za jak dlouho bude ten příští díl, takže máte se ještě na co těšit, ještě to je hrozně moc v plánu, ještě GTAčko chceme točit a tak, ale i Geryon má práci, já teďko máme práci a valí se toho hrozně moc, ještě ve škole, ještě jsem teďkom dostal nějakou grafickou zakázku pro nějakého chlápka, to jo. Jo, to jsem vám taky asi neukázal, teda já to nevím jistě, jestli jsem to ukázal, tak se omlouvám, ale udělal jsem si tady k farmu na snížek, proto jsem vlastně přišel o tu lopatku krásnou. Teda ještě před ní byla nějaká, no tak jsem si tak udělal farmičku. Stačí tady být úplně chvíli linku a máte plno sněhu. Já bych totiž chtěl postavit něco ze sněhu. Úplně takový jeden kluk, on se jmenuje Karchi, Karchi Craft.
hrajeme Minecraft po slovensky a je to úplně týpek. Jsem se teď na něho hodně díval. Jo, jsem tady vždycky myslím, že rozbil tři lopaty, nebo dvě lopaty železné na jeden inventář. Tuším, že tři. Oh. Jo, aha, vy jste akorát vystrčili zadky, jo. Ty jo, jsem si říkal, co se to stalo. To vypadalo hodně divně. No, takže máme. No, nemáme toho zas tak moc. Ale jo, je to krásné. No a ten karči z toho staví, on staví vlastně z železa. A pak ještě z něčeho a z toho. ze sněhu. Já to tady naházím, já to teďka nebudu předělávat. Mám celkem dost těch snowbloku. A to mi zatím stačí. Tady jsem zničil to oplocení, to taky nevím, jestli jste viděli. Jo, hrál jsem celkem offscreen, ale už to je taky pro mě celkem dost dlouho. Takže se máte ještě na co těšit na tomto kanále, jinak dneska máme 199 videí, toho jsem si všiml jen tak, no vlastně Burdík si to všiml hned, kam mi to napsal, jen tak úplně náhodou, takže je to neuvěřitelné, co jsme dokázali, jako, tyjo, když si uvědomím, kolik času to prostě zabralo nám natočit, kolik času to muselo zabrat, vám to zhlédnout, nebo aspoň něco z toho zhlédnout, samozřejmě, že neexistuje takový divák, který by viděl všechny naše díly, ale i tak je to úplně neuvěřitelné, takže já vám děkuju. Žádný speciál za to nebude, teď jsme už udělali jeden speciál za 400 odběratelů, za 500 odběratelů plánujeme už něco hodně velkého, to jsme asi ještě naše kreativy nikdy neudělali. Takže se máte také na co těšit. Já vám děkuju za zhlédnutí tohoto pohodového dílu a příští díl už bude. Doufám, pevně doufám, že už to bude zabydlování, ale podle všeho ano, protože už vyrobím ty cedulky a snad bude všechno OK. Toto se mi opravdu hodně líbí, jo. To se nečeká, že to tu bude tak pasovat, taková technická věc, tam bude někde ta Iron Golem, no bude to krásné, bude to krásné. Já vám děkuju, mějte se krásně, loučí se s váma Šauzy a ahoj.